Takže čau lidi, já jsem Silvia, vítám vás u nového videa a dnešní video bude... Co jsi neslyšela o sobě? Zvole! Au! Au, to prdel! Já jsem si dal svého lípánka. Na to! Už na to! Ty krávo! To je vanilkovo-čokoládový. Nedám! Takže čau lidi, já jsem Silvia a vítám vás u nového videa. A dneska s mojím kámošem. Čau. A dnešní video bude video, kde budeme říkat, jak jsme se poznali. Já se ani nepamatuju. A já si u toho budu papat jako ve 3. třídě. Prdele. Jsem to vyplýval trošku. Takže všechno to začalo ve 3. třídě, kdy jsem ještě hrával fotbal a byl jsem nejlepší fotbalista. Jo. Že nejlepší fotbalista byl jsem já. Nejhorší. Já jsem nejhorší. Ne, potkali jsme se tak, že jeho bratr je starší a on hrál fotbal tady s náma. Dobří. Ne, teď se kde vidíme. Ale to máte jedno. Prostě on hrál fotbal a já jsem tam hrál s ním a jednou tam ten šuda kamarád Tam přišel. a on se na nás díval, jak jsme hráli, že? Tak jo. No a tak jsme se prostě potkali, jsem ahoj, já jsem Tomáš. Ahoj, já jsem Štěpka. Že potom vlastně, jak jsme si řekli, tak pak tam přišel podruhé, to už jsme si trošku víc to. A vlastně o rok později, nebo ty jsi k nám přišel do školy v 5. třídě? O 2 roky později k nám přišel, ve větší se mu tam nelíbilo. Takže z té školy, kde jsem byl, tak jsem odešel protože, no prostě kvůli sportu, kvůli házené. A... Tak. No a vlastně jak on odešel, tak nás takový ten první rok. Ahoj. No já jsem byl jiný, já jsem přišel. Sorry. No a vlastně, jak nás učitelka rozhazovala, tak první půl rok seděl prostě s druhým kámošem, který se jmenuje Marian, a vlastně potom půl roce jsem s ním seděl zase já půl rok. Jo, zase já půl rok, protože učitelka mi tam posadila, že si myslela, že jsem chytrý. V uvozovkách. A bylo to úplně... Prostě jsme dělali bordel. Vždycky, když se na nás podíval, tak jsme byli jako andělci. Ale prostě jinak jsme dělali bordel, že jo, Štěpo? Já! A potom vlastně přišla 6, to už jsme se znali víc, že jo? A teď jsme v 7 tam vyběhla, jsou prázdniny, jedeme do 8. Teď jsme prostě reagujeme. Prostě frajery, žulení jako tvoje babička. Pánci! A my jdem dom, čus, počkej, my jsme doma. Bič! Tak jdem ke mně dom. Čus. Ty nemáš, jdem pod most, no. Jo. Takže doufám, že se vám video líbilo. Bylo to zase něco jiného. Pokud se vám video líbilo, tak vy víte, co máte dát. Palec nahoru. Pokud ne, tak napište, co mám změnit. A bude strašně rád, když mu dáte odběr. Jo. Dislike, David. Takže? Starec!